Dneska jsme si pro vás připravili super akční pokus, který se jmenuje Destrukce láhve. Můžete si ho klidně připravit doma, ale s dospělým. Budeme potřebovat Gumovou paličku. láhev od vína. Na to asi potřebujeme toho dospělého. No to asi jo. Ochranné rukavice, Brýle, kbelík. Naplnit láhev do poloviny. A pak tam zatlout špunt. Pokud špunt předštívá zrovnaného s láhví. Ze zhora do láhve udeříme gumovou paličkou. Urá! Pokus byl super, ale nevíme, proč to dno odpadne. Vzali jsme si na pomoc blesk a ten bleskne přesně, když uhodíme do lahve a do spínače. Fotit musíme potmě. To už vyžaduje přesnou souhru našeho destrukčního týmu. Cítíš? Míša hasne. Kuba fotí. Mám to! Mám to! Jo, teď jo. Je úplně všechno vidět. Takže fífáci, 3, 2, 1, teď do toho. Fotbal nebo fyzika, to všechno se nás dotýká. Přijeli jsme z Mělníka, mrkněte i na trika. Máme rádi legraci, říkáme si fífáci. Vybrali jsme si pokus destrukce lahve. Vezmeme láhev od vína a do poloviny ji naplníme vodou a zazátkujeme. Přečívající kozátky seřízneme. Potom do láhve ze zhora udeříme gumovou paličku. A teď si pokus ukážeme naživo. Nezapomínejte na ochranné pomůcky. Se jdu schovat, kluci. Někdy to chce větší ránu. Láhve upadne dno a voda vyteče. Zajímalo nás, proč to tak je, a tak jsme udělali řadu podobných pokusů. Zjistili jsme, že zatímco špunt není nutný, prázdnou anebo úplně plnou láhev se nám rozbít nepodařilo. Naše vysvětlení je následující. Při úderu gumovou palicí do láhve se láhev začne pohybovat směrem dolů. Na vodu však úder nepůsobí a ta zůstává se trvačností na svém místě a vůči láhvi se pohybuje směrem nahoru. Mezi vodou a dnem se poklesne tlak. Je-li láhev zašpuntovaná, vzduch nad vodou se stlačuje. Rozdíly tlaku nad vodou a pod ní plus gravitace vodu značně urychlí a ta prudce narazí do dna a dno vyrazí. Tomuto jevu se také říká kavitace a způsobuje poškození úlodních troubů či turbín. Našli jsme zajímavý způsob, jak tříštící se láhev vyfotit. A proto vás srdečně zveme do našeho stánku, kde vám ukážeme super fotky a řekneme, jakým fíglem jsme je fotili. Na shledanou zítra se těší fífáci!
Na třetím místě té druhé kategorii s bodovým celkovým bodovým počtem 154 bodů a pohár, bronzovou medaili, bronzový pohár si přijde vyzvednout tým Fíkáci z Mělníka. K tomuto týmu jenom jedno, tento tým nikdy zatím této soutěži nesoutěžil a dokonce to není ani debrojářský klub, takže možná se jim zalíbí a přihlásí se a stanou se žádným klubem debrojářů. Takže ti přišli z veřejnosti a hned při prvním svém vystoupení odnášejí si třetí místo. Dobré, na to se nemáte.